Dámy a pánové, právě se dostal okýn ze dřeje. Vše je připraveno, můžeme zahájit druhou půlku. A proto vás prosím, abyste všemi dostupnými i nedostupnými prostředky přivítali se mezi námi studenty ročníku 4. Ošerpovaný studium Péčka
odpoví červená fabrika. Svou starostlivostí a péčí si vysloužila titul Maminka třídy. Dnes se jistě vydává cenu za nejpočetnější rodinu, takže je dosti pravděpodobné, že teď vedle vás někdo z její rodiny stojí. Bára a Šárka, jedna bez druhé, vůbec nemůže být. Jsou celkem šetřenky, sdílí vše, co je dobré. Pokud vás podarují nějakým dárečkem, tak nejspíše si vás spletli s panem učitelem Ernestem. A okolostně jsou schopné vám i po čtyřech společných letech se představit znovu. Františka Housková, Barbora Holoubková, Šárka Vyčová. Svou chvíli s vámi si na tomto nádherném černém koberci využijí další tři studentky. Vedula Mamásková, Hana Procházková a Nela Fialová. Jak vidí spolužáci, toto je naše tichá trojice, ale ve stěně se rozhodně nestratí. Nela a Nelly opouští školu s vysokým počtem přečtených slov, zatímco Hana zas s vysokým počtem brouků v batohu. Sedět vedle Nelly při testu požehnání. Vždycky si ohodně plně natočí papír a píše velmi čitelně. Jako malá chtěla být archeologem a k malbě se dostala právě skrze dinosaury. Anča hraje na basu, které k dokonalosti chybí už jenom jedna struna, aby měla tolik strun jako brouček nohou. A pokud potřebujete koupit knížku, tak Nelča má vždycky dost. Vedula Vásková, Hana Procházková a Nela Fialová. Na svou maturitní šerpu si nyní přichází následující trojice studentů. Dominik Hernandez, Karolina Slavinová a Adam Antoniu. Skrze skladby Hansen Zimmera a jelikož je Brit, dnešní večer zakončí dobrý černý černý slajkem. Kádu poznáte velmi jednoduše, když každý prsne a se musí vykračovat do země mýdně, se kterou by dokázala dojít až na sebeř. Stačit do školy asi nemusíme, táda se znám blíž, vždycky rozdíl hrdých spolužáců, takže bychom chtěli poděkovat i babičkám, které těmi dobrodomy zásobují. Pokud se řeknou zelené kalhoty, že se nám vybaví, vždy se nám vybaví náš Adam. Hávoty ho dnes nepovidíte a pokud se divíte, že je dnes nemá, je to velmi zvláštní. Ostříhat hlasy si teda nebudu, ale za to v historii si je taky svý jako nikdo jiný. Zeptejte se ho na jakéhokoliv metodu či jakéhokoliv typu a dokážete někdy vyprávět celé hodiny. Dominik Edward Davis, Karolina Slavinová, Adam Antoniu. Tak, už jsme viděli skoro ulitý stát, ale naštěstí je vše v naprostém pořádku pro to, aby mohl být ošerpován poslední student. Jsme studentka té školy a to je Nandy Hernan Oyunbura. Thank you.
pokud se jim něco nelíbí, nebo jí se ozvat a dostat kysel. Na první pohled se může zdát nebezpečná, ale pokud se k ní dostanete blíže, poznáte, jak byla a dokáže být. Ty jim vlastně má velmi sakrální vztah a proto je vám možná delší než svůj vlastní život. Pokud to tak nemůžu říct, celý ročník, celou třídu, 4. B, obor, umělecká tvorba, filmová a fotografická tvorba. Ještě jednou, veliký potles, veliký! Já poprosím, aby tento okamžik dostala šerpu také jejich milá třídní paní učitelka, magistra, Iveta Pechová. Vypadá to, že se něco skrývá ještě pod stolem. Respektive... Mělo se tam něco skrývat. Takže všechno ostatní, co mají ještě studenti pro své milé třídní učitele připraveno, dostanou, nebudou o tom uzeni, dostanou určitě co mají. Takže milí studenti, pozdravujte vaše tíše a připijte si na vaši šťastnou a skvělou budoucnost. Na zdraví!